Takže koupila jsem si dnes krásné Kinder vajíčko. Ale Kinder Varle podle Teru Pavlíčková. A píšu si s ní a tak jako hádáme, sázíme se, co by to mohlo být. No, ona si myslí, že nějaký pes. Já doufám, že to bude bagr. Takže chvilka napětí. Čokoládu sežereme potom. Nepodílíme se. Ano. Teď žluté vajíčko. Chvilka napětí. Ano, co to je? Žirafa! Žirafou. Asi. Žirafou. Olé! Postavíme si žirafu. Zde na odkoužití, takže Teru, vidíš jo, žirafa. Výborný.